Tak už tam oba týmy přicházejí po vedením, vždycky rádi, když nás opustí někdo, kdo měl rád náš tým, fandil našemu týmu léta, FC Přemrada Martina Nováka, který tento týden zemřel, je z Horoměřic, nebo byl z Horoměřic. Samozřejmě naděje, že snad za 14 dní to bude lepší i co se týče návštěvy a budeme se na vás těšit